Zdena Zajoncová, vězněná gestapem za roznášení letáků a psaní hesel jako pryč s Hitlerem. Josef Klečka, vězněn komunisty za to, že vedl skautský oddíl. Venuše Štefková, vězněná gestapem za pomoc partizánům. Cyril Michalica, vězněn komunisty za pomoc při převádění přes hranice do Rakouska. Jen hrstka těch, kteří si prošli bývalou věznicí na Cejlu. Brněnský Cejl, ulic pouhá, než se přejde doba dlouhá. Někteří ji nepřešli, na opráce uvázli. To byl ten hlavní důvod, který mě vedl k sepsání té petice. A to z toho důvodu, že se s těmi lidmi, kteří tam byli zavřeni, kteří tam trpěli a byli tam neprávem vězněni, osobně potkávám a natáčím jejich příběhy. Ta památka se skládá ze dvou částí. Jedna je barokní a jedna pochází z 20. století. A 20. století je naše moderní historie, která přinášela oběti, přinášela bezpráví. Tohle, na co se teď díváme, tak to vlastně je v plánu zdemolovat až po ty postranní věže, čímž se odkryje právě ta hodnotná barokní káznice původní, která v konci 18. století vlastně začala vznikat. Tohle byly spíše prostory, řekněme, nějaké obslužné, zde se nenecházely ty cely. Podle vedení města je demolice křídla na Bratislavské ulici nutností, aby se jinak zavřený prostor otevřel do ulice. Vyloučené lokalitě by přestavba měla vdechnout nový život. Bude to otevřený veřejný prostor, který zde v této čtvrti velmi chybí. Samotná věznice a cely? Tak, samotná věznice a cely se procházejí vlastně podle těch jednotlivých křídel, kde se nachází i ty nejvýznamnější cely smrti. To samozřejmě zůstává zachováno. Celá tamhle ta část, kterou vidíte vlastně nejdál od nás, tak bude mít ve správě Moravské zemské muzeum. Kromě popraviště a cel smrti zůstane zachovaná taky kaple. A to tak, jak ji nechali komunisté přemalovat. Podle oponentů bude ale demolice jednoho z křídel likvidací celého objektu jako celku. K českým odborníkům a institucím se přidali i ty zahraniční. Třeba ředitel Muzea studené války a syn špičkového pilota Francise Garyho Powerse, podle jehož příběhu natočil Steven Spielberg v roce 2015 film Most špionů. It's very important to preserve Cold War history, World War II history, and to make sure that future generations remember what took place in your country, in this city, in this prison facility. The best interest of your city would be to preserve history, to preserve these historical monuments, clean them, and in fact attract tourists to come to Brno to see them. Je to i s rozhodnutím Ministerstva kultury, které prohlásilo tady tento objekt za nemovitou kulturní památku a jednoznačně stanovila místa, která musí být zachována, která můžou být zachována a která naopak mohou být nahrázena nějakou novostavbou. Petice, která se tady vlastně přednedávno objevila, mě samozřejmě mrzí, nicméně pro mě osobně je velmi důležité, aby tento projekt vznikl. Jenže pod petici za záchranu objektu se právě i někteří památkáři podepsali. A právě oni před dvěma lety upozornili na to, že památkovou ochranu by měl mít celý areál, nejen jeho některé části. Ty cely budou přiděleny na kanceláře, v prvním a ve druhém patře. A budou chtít ty firmy sídlit v bývalém vězení, v bývalých celách? Pevně doufám, že ano. A dneska máme, dá se říct, celou řadu zájemců, kteří už by dneska, pokud by zítra otevřeli, tak už tady budou sídlit.